Dobrý den. Dnes stojíme na úplném začátku práce s Mergádem. Ukážeme si, jak vytvořit uživatelský účet, který posléze využijete k jeho obsluze. Začínáme na hlavní stránce, kde je v pravém horním rohu odkaz na vytvoření účtu. K tomu je potřeba vyplnit základní údaje. Jakkoliv se to může zdát banální, je důležité vyplňovat kolonky správně, aby se nestalo, že vám informace o chybách ve vašem e-shopu nebo nefungující inzerci posíláme na e-mail, který nepoužíváte. Nebojte se, že bychom vás zahrnovali nevyžádanou poštou. Pečlivě vybíráme, co vám pošleme a co ne. Stejně tak jsou důležité informace o firmě, které využijeme k případné budoucí fakturaci. I tady se proto vyplatí dbát na přesnost. Podstatný je také výběr fakturačního období, který vám umožňuje nastavit frekvenci pladeb za Mercado. Toto nastavení se dá v budoucnu změnit podle toho, jak vám nebo vašim klientům bude vyhovovat. Před odesláním formuláře je ještě nutné potvrdit souhlas obchodními podmínkami které vymezují práva a povinnosti obou stran. Nejsou dlouhé a vyplatí se s nimi seznámit. Samotný účet u Mergáda není nijak spoplatněn a jednomu uživateli stačí jeden účet. Pokud chcete mít pod svým účtem několik e-shopů, v administraci se vám zobrazí přehledně odděleny. Na uvedený e-mail vám potom přijde odkaz, s jehož pomocí registraci dokončíte. Po prvním přihlášení už nic nebrání tomu, abyste do Mergáda nahráli první e-shop a začali zpravovat inzerci pro zbožové vyhledávače. Jak e-shop nahrát a jak z něj vytvořit exporty, vám poradí další videa.